Pavle, už víme, jak si zabezpečit účty, jak bezpečně komunikovat, ale pojďme si ještě říct něco o tom, jak si chránit soukromí. Protože myslím si, že tady o tom koluje hodně takových mýtů. Takže první věc, která mě v téhle souvislosti napadá, je třeba anonymní režim prohlížeče. Hodně z nás ho používá pracovně, někdo ho používá k nějakým třeba soukromým účelům a někdo ho používá proto, že má pocit, že se tím třeba zvyšuje tu svoji bezpečnost. Tak k čemu takový anonymní režim vlastně je a před čím nás neochrání? Ten anonymní režim určitě nezaručuje nějakou vysokou míru anonymity, byť by to tak mohlo znít. Dokonce konkrétně třeba Google ve starší verzi Chromu dělal to, že byl schopný sledovat vás jako uživatele podle vašeho Google User ID, kam chodíte, na jaké stránky navštěvujete. Takže s tou anonymitou to určitě nějak jako nepřeháněl. Oproti tomu anonymní režim, já vždycky říkám, že je dobrý tak akorát na to, aby vám pak nevyskakovaly třeba reklamy na nějaké dárky, co jste hledali pro manželku nebo pro někoho jiného. Takže pokud děláte nějakou jednorázovou práci, chcete si někde něco vyhledat, anebo je to dobré pro nás i tak, když si chcete třeba ověřit, co ten uživatel vidí jako nepřihlášený nebo něco podobného, tak vlastně zkusíte, jestli třeba ten odkaz, co jste vygenerovali, funguje i nepřihlášeným uživatelům. K tomu je anonymní režim dobrý. Protože v momentě, kdy ho zavřete, tak on po sobě smaže ty cookies a takové ty nakešované informace. A v momentě, kdy se otevřete nové okno, tak je to jako kdybyste tam nikdy nebyli v tom prohlížeči. Jo, že normální prohlížeč, pokud se někde přihlásíš nebo nakupuješ v e-shopu nebo v nějakém košíku, tak tam ty informace zůstávají, to všichni znáte, že když nakupujete, vrátíte se, košík je stále plný. Oproti tomu anonymnímu režimu, v momentě, kdy okno zavřete, tak všechny tyhle ty metadata, cookies a podobně zmizí a je to jako kdybyste tam nikdy nebyli. Já to ještě používám v případě, že třeba jako nouzové řešení, když jsem na cizím počítači a potřebuju se třeba přihlásit do svého e-mailu, tak si spustím to okno v anonymním režimu, aby byla jistota, že když to zavřu potom, takže se tam třeba nezůstanu nějak přihlášený nebo tak. Už si o tom mluvil, že nás to vlastně nechrání před tím sledováním, protože existují dneska úplně jiné techniky, technologie, jak sledovat toho uživatele. Co to vlastně je ten fingerprinting? Fingerprinting je jedna z metod, která vlastně pomůže určit, že jste to vy. Fingerprinting většinou běží na webové stránce, je ho několik typů. A můžete si to i sami vyzkoušet, nebo se můžete podívat na záběr z videa, kde vlastně uvidíte, že v momentě, kdy z vašeho prohlížeče přijdete na nějakou webovou stránku, tak co všechno o vás ta webová stránka zjistí? Že třeba vidí, z jaké jdete IP adresy, to znamená, že ví, z jaké jste země, nebo konkrétně z jakého města. Podle toho také pak dokáže zjistit, jakou máte nastavenou jazykovou sadu, jaký používáte operační systém, v jaké verzi, jaký máte prohlížeč, jaké máte rozlišení obrazovky a tak dále a tak dále. A těch informací najednou docela velké množství. A v momentě, kdy máte velké množství rádoby anonymních informací, ale spojíte je dohromady, tak vám z té skladačky vznikne poměrně jako komplexní obrázek. Takže byť vy máte takovéhle jednorázové jako údaje, tak v momentě, kdy se ta stránka poskládá, třeba i z výdrží vaší baterie, kolik aktuálně máte, tak je schopná vás pak trackovat třeba i napříč zařízeními nebo napříč jako jinými weby. A jde se proti tomuhle nějak bránit? Tak chápu, anonymní režim ten mě předtím neochrání. Když si vypnu nějaké ty sledovací cookies, tak to možná trošku pomůže, ale předtím se asi moc bránit nedá, ne? Dá se tomu bránit špatně, ale některé prohlížeče, které jsou zaměřené na ochranu soukromí, tak rovnou dokáží některým stránkám podsouvat schválně falešné informace. Takže oni řeknou, tenhle ten uživatel, byť třeba máš nastavenou jazykovou sadu češtinu, tak řekne, on má nastavenou angličtinu. Jo? Nebo dokážou zkreslit vlastně velikost tvé obrazovky, takže tomu webu říkají, že máte třeba 1024x768 nebo něco podobného, i když máte větší rozlišení. Takže oni dokážou schválně tomu jakoby fingerprintingovému systému předhazovat falešné informace, aby vás nemohl tak snadno sledovat. Takže když mě opravdu na tom soukromí záleží, tak mě asi nezbyde, než použít nějaký specializovaný prohlížeč. Ano, já bych možná rovnou řekl, že pokud vám na soukromí záleží, nepoužívejte Google, Facebook a další podobné služby, protože ty jsou závislé na tom, jaká data na vás nasbírají a následně zpeněží. Takže tam není nic zadarmo, tam platíte ztrátou soukromí. Pokud vám záleží na soukromí, tak je dobré používat speciální webové prohlížeče, jako například Brave, DuckDuckGo nebo X jako dalších, které si pak můžete libovolně najít a vyhledat. A nejenom prohlížeče, ale i jiné vyhledávače.
Protože i ten Google se vás vlastně snaží trackovat a pokud se do svého Google ekosystému, který třeba používáte, přehlásíte v tomhle tom prohlížeči, tak stejně vás ten Google pak sleduje a ví, na jaké stránky chodíte a co hledáte. Takže existují i jiné vyhledávače, které to vaše soukromí ctí a tyhle informace o vás neshromažďují. Já vím, že ty jsi velký příznivce vyhledávače DuckDuckGo. Odkaz dáme do popisu videa. Funguje to dobře i v češtině? Funguje. Já teďka preferuji ještě jeden jiný, o tom možná nevíš, a to je StartPage. StartPage možná pamatujeme my pamětníci, protože to byl jeden ze starých vyhledávačů, on se teďka reinkarnoval a ve velkém se zaměřuje taky na soukromí. A takový malý rozdíl. DuckDuckGo je můj velký favorit, ale DuckDuckGo využívá na pozadí anonymizované vyhledání Microsoft Bing, takže vyhledává podobným stylem jako Bing. A co si budeme povídat, to není úplně to pravé ořechové. Oproti tomu StartPage používá vyhledávací engine Google, ale anonymizuje všechny ty dotazy a předhazuje vám jakoby výsledky, které jsou také anonymizované. Takže to vyhledávání je podle mě v Čechách o něco lepší, tadyhle u toho StartPage. Aha, takže StartPage je vlastně takový prostředník mezi tebou a Googlem, který ten dotaz jako zkouší anonymizovat. Vesměs ano, on používá i nějaké svoje metody, jak vyhledávat a pokud si neví rady, tak sáhne potom Googlím search engineu. Oproti tomu DuckDuckGo taky používá nějaké své metody vyhledávání a indexace a pokud zase neví nebo si myslí, že bude lepší výsledek toho, co jakoby vyhledal Bing, tak vám to předhodí, ale k vám se to dostává anonymizované, on tak funguje jako proxy, by se dalo říct tady v tom, takže Google neví, že vyhledáváte vy na něm. Ty vyhledávače nejsou jenom jako prostředník, ale může se to taky vědět. A pak ještě vím, že jsou různé sledovací skripty, když třeba jdeš na stránku, tak různě se snaží tě sledovat. A proti tomuhle se dá bránit nějakými jednoduchými nebo instalací pluginů do prohlížeče, nebo taky bychom mohli říct různých rozšíření do prohlížeče. Máš i tady nějakou radu? Buď když používáte některý z těch zabezpečených prohlížečů, jako je třeba Brave nebo podobně, tak ty už tam mají takovéhle různý antitrackery a různý antiblokery skriptů v sobě. Například třeba Firefox něco z toho umí blokovat, ale zároveň je třeba dobré rozšíření, které se jmenuje NoScript, které si doinstalujete. Je to jak pro Firefox, tak Chrome a další prohlížeče. A to zase blokuje ty načítání jako neznámých skriptů. Je ale třeba říct, že všechny tyhle ty anonymizační technologie můžou vést k tomu, že vám tu stránku rozbíjí, protože oni třeba mohou zablokovat některý ze skriptů, která ta stránka potřebuje, jo? Protože jim se to nelíbí. Takže vždycky je to takový balanc té uživatelské přívětivosti a té ochrany soukromí. A v poslední době se hodně mluví o VPNkách. Můžeš mi říct, co to je a jak to přispěje k ochraně soukromí? Ano, VPNka, já to rozděluji na dva typy. Spousta lidí zná možná tu VPNku z práce, kdy vlastně se zapnou VPNku, ona vás připojí do práce. Takže to je taková ta pracovní, jak tomu říkám. A nebo to, co zajímá teďka nás, tak jsou zvané anonymizační VPNky. VPNka je program, který pustíte v počítači a on vytvoří šifrovaný tunel od vás z počítače na nějaký koncový server a vlastně kdokoliv, kdo by se snažil té komunikace koukat, tak to pro něj bude zašifrované, neuvidí vlastně nic. A je to třeba dobré, pokud se chcete podívat, ne že bych chtěl jako nabádat, ale pokud se chcete podívat třeba na Netflix nebo na nějaký jiný obsah, který třeba není v České republice dostupný, že kniho na Netflixu je v Americe mnohem větší než u nás, tak si vytočíte VPNku, ona vás připojí na nějaký americký server, když si to vyberete, a pak vlastně máte americkou IP adresu a dostanete se ke službám, ke kterým byste se u nás jinak třeba nedostali. No takhle to zní docela složitě. Tak mě napadá, je to pro běžného uživatele jednoduché zprovoznit takovou VPNku? Je to velmi jednoduché, když se na to teďka podíváte, tak vlastně vidíte, že je to jednoduchý program, ve kterém, když si jenom kliknete, na kterou zemi chcete připojit, tak vás to klidně připojí třeba do Japonska a v tuhle tu chvíli máme japonskou IP adresu a vystupujeme, jakože jsme z Japonska. Když půjdeme teďka na nějakou stránku, tak ta nám ukáže, že nejsme v České republice, ale jsme někde jinde, což je to, co jsme chtěli. Pavle, já ti děkuji za všechny rady a máš ještě nějaký vzkaz pro naše diváky? Můj vzkaz je takový, prosím vás, nevěřte všem těm různým youtuberům a podobně, kteří se vám snaží podhodit různé VPNky, protože oni z toho mají samozřejmě nějaký profit. Udělejte si vlastní rešerši, VPNka vás neochrání před malwarem a podobnými věcmi. VPNka je tady opravdu jen od toho, aby vám zjistila nějaký zašifrovaný tunel někam ven. Takže
dejte ideálně na zdravý selský rozum a berte to tak, že žádná z těch technologií, o kterých jsme se tady bavili, není všespásná a je ideální je nějakým způsobem kombinovat, abyste vlastně maximalizovali to, jak budete v bezpečí. Takže asi tak. Takže nakonec záleží opravdu nejvíc na tom zdravém rozumu a poučený uživatel je zkrátka nejlepší obrana. Doufám, že jsme i těmi dnešními videí k tomu trochu přispěli a přejeme vám, ať zůstanete v bezpečí. Naschledanou.